Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval nejznámějšího českého vědnavače Radima Paříka. Tento díl bude o vědnávání v politice, rodině, obchodě i diplomacii. Proto se dámy a pánové již odpojte. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Paříku, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vy jste úžasný vědnavač s letitou praxí, takže tento díl určitě bude zaměřen hlavně na vědnávání. A propo je více oblastí, kde se vědnává, nebo všechna vědnávání můžeme hodit do jednoho košíku a pořád je o to stejné? Tak vyjednává se vlastně všude a neustále, jenom o tom nevíme. Třeba je to spontánní vyjednávání, kdy se potkáme tady ve dveřích a nevíme, kdo má jít první, tak už jsme začali vyjednávat a rozhoduje se to vlastně tím nonverbálním vyjednáváním podle toho, kdo komu umožní, aby vešel dřív do místnosti. V každém případě my vyjednávání dělíme na vyjednávání obchodní, na vyjednávání krizové, to znamená s lidmi v krizi, anebo když jsou firmy v krizi na vyjednávání právě v osobním životě, když potřebujete si vyjednat třeba nejenom hypotéku nebo, nebo třeba lepší cenu za byt, ale i když vyjednáváte doma s manželkou, tak i tam patří vyjednávání. Nebo s dětmi, a děti jsou skvělí vyjednavači. Pak máme vyjednávání politické, kterého jsme teď svědky, právě v České republice po volbách, a jak probíhají vyjednávání nejenom o koalicích a uspořádání poslanecké sněmovny, ale i vyjednávání s prezidentem republiky. No a potom máme vyjednávání diplomatická, která se trošku liší, protože zatímco my vždycky ve vyjednávání posloucháme to, co nám říkají, a zkoumáme, proč nám to říkají. Tak v diplomatickém vyjednávání posloucháme to, co nám neříkají, a přemýšlíme nad tím, proč nám to neříkají. Uh -huh to je, to je určitě zajímavá záležitost. Myslím si, že ale pro naše posluchače ta diplomatická jednání budou většinou vzdálená, tak se vrhněme do těch jiných. Možná začněme těmi politickými, protože tomu jsme teďka bohužel vystaveni a jsme svědky toho, jak to probíhá. Myslíte si, že Petr Fiala je dobrý vyjednávat? Myslím si, že Petr Fiala v tomto vyjednávání postupoval velmi dobře. My na to koukáme z toho modelu vyjednávání FBI, kde je nějaký člověk, který rozhoduje, my mu říkáme decision maker, může to být třeba i plénum, může to být třeba uh, výkonná rada občanské demokratické strany nebo grémium, které potom schvaluje koaliční dohodu. A tam je ten princip, že decision maker nevyjednává. Decision maker nevyjednává, protože on má obrovskou sílu. On může na, na to, na co vy musíte říct ne, podle zadání, tak on může říct kdykoliv ano. A úplně obráceně, na co vy musíte říct ano, tak on může říct kdykoliv ne. Kromě toho decision maker má ve velné většině případů málo informací, takže nemůže vyjednávat skutečně dobře. Když se podíváme do vašich firm, kde máte své nadřízené ředitele, majitele firm, tak se zamyslete nad tím, jestli jim skutečně říkáte všechno proto, aby byli schopni vyjednávat. A Petr Fiala se tady těch vyjednávání neúčastnil. On byl v pozadí, říkal, co chce a měli vyjednávací týmy. A to byl velmi dobrý postup. Ta druhá věc, která se jim podařila v tom koaličním vyjednávání, je, že dělali společné tiskové konference. Že už jsme nezažívali to, že proběhlo nějaká, proběhla nějaká část koaličního vyjednávání, politici se postavili separátně před kamery a začali říkat, kdo na druhé straně je velký blbec. Takže to je obrovský posun dopředu a Petr Fiala to ještě podtrhoval tím, že zhrnoval společné zájmy. Vždycky mluvil o nás. A myslel tím právě pěti koalici. Takže to je to klobouk dolů, že se jim tohle podařilo. A to třetí potom, velmi důležité, je, že my nemůžeme vyjednávat před kamerami a před mikrofony, protože vyjednávání není koloseum. Vyjednávání není o tom, že na to koukáme, tam někomu fandíme nebo nefandíme a podle toho rozhodujeme, jestli je lepší. Vyjednává se za zavřenými dveřmi. A tohle se Petru Fialovi opravdu podařilo, že vlastně neunikaly informace během toho vyjednávání a přicházely až s tím konečným výsledkem. Protože během vyjednávání často zvažujete alternativy. A ty alternativy nemusí úplně korespondovat s tím, co jste říkali před volbami, anebo to, co třeba deklarujete i ve svých nějakých nevím, firmních vizích, postupech. A vy s těmi alternativami pracujete a v případě, že by tohle se dostávalo ven, tak jste zablokovaní, protože nemůžete hledat různé cesty. A my si musíme uvědomit, že u těch koaličních vyjednávání teď v České republice Petr Fiala nenašel cestu ODS nebo Stanů nebo Topky, ale oni museli najít čestou cestu pro pět koaličních stran. Takže tohle to se povedlo těm vyjednávacím týmům, tohle se povedlo Petru Fialovi a Uvidíme, jak se mu bude potom dařit ještě v těch dalších vědnáváních, která budou mezinárodní, ale budou tam samozřejmě vědnávací střety s prezidentem republiky. Hmm. Když bychom to zkusili zhodnotit z pohledu českého prezidenta, tak ten pravděpodobně tedy bude jmenovat vládu, aspoň to tak vypadá v době natáčení tohoto podcastu. A tím ty odtěže, které dotečka měl v ruce a mohl trošku jako projevovat svoji vůli, vlastně předá, protože už nebude tolik potřeba. Prohrál ta vyjednávání, anebo i jeho můžeme označit za vítěze? Tak úplně první věc, když natáčíme tenhle podcast, tak ještě není jmenovaná vláda. My jenom čteme články v novinách o tom, že prezident jmenuje celou vládu, včetně ministra zahraničí. Mě na tom malinko překvapuje jedna věc a sice, že o tom mluví úplně všichni. Mluví o tom Petr Fiala, mluví o tom Andrej Babis, ano, mluví o tom všichni koaliční partneři, mluví o tom novináři. Jediný, kdo o tom nemluví, je Miloš Zaman. Což na jeho poměr je zvláštní, protože on ve velné většině případů svoje postupy velmi rád komentuje, anebo třeba jeho tiskový mluvčí to komentuje na Twitteru. Takže uvidíme. Tam bych řekl, to bude, možná se dočkáme ještě nějakou překvapení, e, o kterém netušíme, že bude. E, protože nám se často stává ve vyjednávání, že se dohodne, co bude, a už se nedohodne, jak to bude. A my máme jeden princip ve vyjednávání, co bez jak nemá žádnou hodnotu. To se vám všem určitě stalo, že jste se s někým na něčem dohodli, řekli jste, co budete dělat, a pak se nedělo nic. Pak jste o to usilovali, druhá strana si to vykládala jinak, pošlala, poslala vám jiný zápis, byly tam jiné termíny, dočetli jste se v tom zápisu věci, o kterých jste nikdy nehovořili, a to je přesně ono. Takže co bez jak, nemá hodnotu. Takže tam říkám, uvidíme. Ta druhá věc je, že Miloš Zeman je velmi zkušený politický vyjednavač a je, je to vyjednávací stratek. On vždycky, co já pamatuju, dosáhl toho, čeho chtěl. A, a na to koukám z toho pohledu, že když Miloš Zeman řekne, že nebude jmenovat ministra zahraničí, tak to je kotva. To je kotva. A kotva je běžný nástroj ve vyjednávání, který vyhazujete proto, abyste emocionálně destabilizoval protistranu a ona se začala zabývat, řekněme, nějakou vaší hrozbou nebo vysokou cenou, nebo nízkou cenou příliš, nebo příliš rychlým termínem. A je to proto, abyste si vykolikovali pole pro to další vyjednávání. A pokud tohle byla kotva, tak jsem přesvědčený o tom, že v těch Těch bilaterálních vědnáváních, která vedl Petr Fiala s Milošem Zemanem, dohodli něco nového, něco jiného. A těch věcí, o které Miloš Zeman má zájem, je spousta. A to jsou posty vyslanců, je to Izrael, je to obsazování nejvyššího kontrolního úřadu, e, ústavní soud bude muset do obsazovat nejvyšší soud. Takže tam spousta věcí, kde on má své vlastní zájmy a které mohl e, domluvit s Petrem Fialou, protože bude potřebovat jeho kontrasignaci. Takže. My vlastně až teprve v čase uvidíme, co se tam skutečně odehrálo za těmi zavřenými dveřmi. A důležitá věc je, že my sice jsme tady v České republice si zvolili vládu, která nám říkala, že bude transparentní, že bude, že bude otevřeně komunikovat s veřejností, ale vždycky se dozvídáme ex post, že Petr Fiala byl s Milošem Zemanem, že předtím jednal s, s panem Minářem. A byť je to z vědnávacího hlediska velmi dobrý postup, a já ho chválím, tak z toho. Řekněme, politicko-marketingového hlediska může docházet k jistému zklamání těch voličů, kteří věřili, že to bude probíhat jinak. Hmm. I když to, že my jsme vlastně za oponou, to si musíme zvyknout, tak to konec konců je vždycky bylo a mnoha otázka, kde ani nemáme prověrky, které jsou potřeba pro ta jednání, těžko můžeme se před tu oponu podívat. Každopádně pojďme ještě tedy zhodnotit to, jak celou tu partii sehrál současný premiér Andrej Babiš, který tedy vypadá to, že bude odcházet do. Opozice. On, byť získal nejvíce mandátů, lehce prohrál volby na uh, volební procenta, tak uh, vypadá to, že vyklízí pole. Je to nějaký taktický manévr pro to, aby se s velkou pompou vrátil, anebo uh, prostě si řekl, že prohrál a už to nemá cenu dál nějakým způsobem řešit když se na to podíváme střízlivě a teď odhodíme všechny ty ružové brýle a oslavné transparenty, tak my si musíme říct jednu věc, která je velmi důležitá. A sice, druhá politická strana na té volební pásce je Občanská demokratická strana, která má 14 To je fakt. A trojkoalice vyhrála, to je také fakt. Andrej Babiš udělal ten ne nejrozumnější taktický krok, který mohl. Ukročil stranou a řekl, prosím. Převezměte Strakovou akademii, já vám otevírám dveře a, a dělejte si tam, co uznáte za vhodné. Tím on totiž zanechává na konci svého mandátu velmi jasný signál, že se umí chovat státnicky. My, když se podíváme na to, jakým způsobem se tu a tam Andrej Babiš pohyboval po té politické scéně, někdo ho natočil, jak se o někom vyjadřuje nebo když třeba vyjednával takovým tím Donaldo Trumpovským způsobem se zahraničními partnery, tak ne vždycky se mu dařilo budovat vztahy s těmi partnery v tom vyjednávání, to je extrémně důležitá věc. Vždycky říkáme, že musíme s partnerem na druhé straně budovat vztah, protože pokud tam nemáte vztah a není tam báze důvěry, to ještě neznamená, že se máme rádi, ale není tam báze důvěry, tak ta dohoda nebude fungovat tak jako tak. Pokud nevěříte partnerovi, když děláte biznis, třeba uzavřete s ním smlouvu a pokud mu nedůvěřujete, tak ta smlouva se nenaplní, nebude to fungovat a nebo vás to bude stát strašně moc peněz na kontrolní mechanismy kolem dokola, neustále budete vidět někde nějaké riziko místo, abyste viděli příležitosti. A Andrej Babiš, když, když vlastně řeknu, se rozhodl předat vládu a on to mohl zdržovat, kdyby chtěl. On mohl zablokovat ustavující sluzy poslanecké sněmovny velmi snadno. Um, tak tady tímhletím státnickým signálem vlastně on hovoří k té povolební matematice, která existuje. My si musíme u, uh, uvědomit jednu věc. My máme 20% hlasů, které zůstaly mimo poslaneckou sněmovnu. A jediný jejich zástupce podle, podle uh, toho pohledu hnutí ano je právě Andrej Babiš. To jsou ti voliči těch komunistů, těch sociálních demokratů, těch trikolor a všechny tady tyhle um, skupiny lidí, které cítí, že nemají zastoupení v poslanecké sněmovně a k ním teď momentálně hovoří Andrej Babiš. A ten ta kalkulace je snadná zatím. Nám více stranové koalice nevydržely historicky. My jich velmi málo, které skutečně dokázali udělat uh, celé volební období. Já mám pocit, že to byla koalice Václava Klauze, ta první, a pak to byla koalice Bohuslava Sobotky a mezi tím se to neustále rozpadávalo zleva zprava a my historicky víme, že e, lidovci nejsou úplně řekl, nejstabilnější součást koalice. Máme tam piráty, o kterých ne, nevíme, co můžeme očekávat, co se může stát, neznáme, oni nebyli v žádné exekutivní funkci. Vlastně ani neřídili e, žádný odbor nebo, nebo firmu, takže... takže tam vlastně uvidíme, jaké mají skutečně manažerské schopnosti, ono jinak to vypadá v televizi v kameře, na kameře a jinak to potom vypadá v té skutečné ex exekutivě, když mají řídit ty ministerské úředníky, kteří mimochodem tam pracují 10, 20 nebo 30 let a jsou velmi zdatní. Ten minister může rozhodovat jenom to, co mu ten úředník dá na stůl, hmm. nic jiného nerozhodne a to si musíme uvědomit a s tímhle se poprat není úplně jednoduchá věc. No, a to ten poslední aspekt potom u Andreje Babiše je, že on má teď spoustu alternativ. On, on jako na jedné straně bezpečně věří tomu, že ta koalice nevydrží že se po nějaké době rozpadne. A, a v tu chvíli on bude moct atakovat znovu strakovou akademii, podobně jako Robert Fico, to kdy si udělal. A, a měl by výraznou šanci, že. Že vyhraje s drtivou převahou, protože ta povolební matematika s těmi 20% hlasů, které propadly, je absolutně neúprosná. A nebo tady ještě existuje spekulace, že by mohl kandidovat na prezidenta republiky, a tam, abych pravdu řekl, nevím. Tam nevím, protože on má tzv. negativní popularitu. A ta volba a bude probíhat proti Andreji Babišovi. Ta nebude probíhat za nějakého kandidáta. A my si musíme říct, že Andrej Babiš přece jenom není tak silný politik, jako byl třeba Miloš Zeman v té přímé volbě, a když si vzpomeneme na první přímou volbu prezidenta, tak na začátku Miloše Zemanovi ty průzkumy připisovali jednotky procent, možná 12, 14 procent, ale nikdo nepočítal vlastně s tím, že by mohl vyhrát. A Andrej Babiš tím, že má za sebou čerstvou historii z, z exekutivy, boj s covidem, že se dařil nebo nedařil, podle toho, jak zrovna, jak zrovna se ten kovič šířil, tak by mohl právě neuspět díky tomuhle. Mm -hmm. Teďka tedy to vypadá, že Petr Fiala půjde do Strakovy akademie. Nicméně tam budou čekat stovky státních zaměstnanců, úředníků, kteří asi někteří si chtějí uchovat svá teplá místečka, jiní jsou třeba myšlenkově lojální ještě k Bouslavovi Sobotkovi nebo k Andreji Babišovi. Co vlastně bude Petra Fialu čekat? On bude muset prorazit tu úřednickou zeď, bude na ten úřad ho poslouchat tak, jak by měl, nebo to bude pořád o vyjednávání toho, co chce on na to, co chce ten úřad a úředníci, kteří tam jsou. Tak v každém případě tam se uvidí, jestli Petr Fiala je opravdu lídr a manažer a dobrý vyjednavač, protože tam vůbec nejde o to, jestli ti úředníci mají nějakou afinitu k někomu. Já se velmi vážím státních úředníků, protože to je práce, kterou my z, té obchodní sféry, z biznesu bychom dělat rozhodně nechtěli. A oni nerozhodují o tom, jak to bude probíhat. Oni jenom jako plní tu literu zákona, kterou schvalují zákonodárce. Musím říct, že to není snadné, když se podíváme na digitalizaci České republiky, kde se papírový formulář převádí do PDF formuláře, tak to je prostě úplně neuvěřitelná věc, to si my neumíme v biznesu vůbec představit. Já nám úplně jiný příklad. Ještě my spolupracujeme s kongresovým centrem Praha, kde akcionáři jsou ministerstvo financí a hlavní město Praha. A na každou akci, kterou tam děláme, byť tam fungujeme po celý rok, tak podepisujeme velmi tlustou smlouvu s 27 přílohami, kde já už si s toho i dělám legraci, tam je třeba napsaná, je tam řádek a tam je jako jméno moje, že? a teď tam myslím pozice tak podle toho, v jaké pozici to podepisuju, tak to tam napíšu. Takže jednou tam napíšu ve stoje, jednou v sedě a neustále se dotazují, jestli není možné to podepisovat elektronicky. A oni vždycky mi vysvětlují, že když jim přijde nějaká kontrola, a může to být NKU, ale může to být třeba i z hlavního města Prahy, a nemají papírové smlouvy, um, tak dostávají za uši, čemuž vůbec nerozumím, protože vy dneska můžete uzavírat úvěry e, elektronicky, podepisujeme smlouvy elektronicky, my jsme úplně bez papíru, a firma, firmami, ne, nemáme žádné papíry, my všechno podepisujeme elektronicky, schvalujeme elektronicky, máme kompletně digitalizované účetnictví A tady vidíme, že organizace, která je částečně státní a částečně městská, je blokovaná právě e, těmi vedoucími představiteli. A tu ještě musíme říct, že na magistrátu hlavního města Prahy máme digitalizační piráty v čele s primátorem Hřibem. Takže to, to je ten pohled, úředníci to vůbec nemají lehký. A zpátky k vašemu dotazu, Petr Fiala, jeho první úkol bude natchnout ty úředníky pro sebe. Aby mu nestáli v cestě, ale naopak, aby mu uklízeli cestu. To bude velmi důležitý aspekt. A i samozřejmě, abyste dokázali lidi natchnout, tak je musíte ovlivnit. A ovlivňování už patří do sféry vyjednávání. A tam já bych řekl, že Petr Fiala bude muset sledovat skutečně ty, um, postojové a, a, ty postojové strategie těch lidí a jejich vzorce chování, aby na to nastavil on svoji vlastní strategii, jak bude pokračovat. Víte, proti tomu úřednickému proti tomu aparátu nemůžete jít hrubou silou. Vy prostě nemůžete všechny nahradit a ty lidi se velmi dobře znají. Vzpomeňte se na Andreje Babiše, jak na začátku s, svého poslaneckého i ministerského mandátu nadával na státní úředníky. Státní úředník byl a teď já to řeknu a úředníkům se omlouvám, ale to je takový jako prašivý pes vlastně v očích všech. Podívejte se, že poslední roky se k se státním úředníkům vůbec nevyjadřuje. Jinými slovy, tam jsou lidi, kteří mají kompetence, jsou lidi, kteří tomu rozumí, umí to umí se pohybovat na těch státních úřadech. To nutně potřebujete. Vy potřebujete, aby úřad vlády a ministerstva mezi sebou komunikovali rychle a hladce, aby řešili věci, které potřebujete vyřešit. A tam hrubá síla nepomůže. Vy je sice můžete porazit, vyplenit, znásilnit a vykrást, no ale pak máte spálené úřady hmm. a to za to nestojí. Takže a vyjednávání tam bude hodně, ale nejenom, nejenom s těmi úředníky a bude tam vědnávání právě v rámci koalice o tom, co se skutečně bude dělat, protože když si přečteme koaliční smlouvu, tak ona není úplně specifická že bychom šli do nastavování cílů podle principu SMART, což všichni v biznesu znají, tak tam se toho v té koaliční smlouvě teda moc nedočtem. Hmm. Než opustíme ta politická vyjednávání, tak bych se ještě zeptal na ty poražené, tedy ty strany jako sociální demokracie, komunisti, kteří po dlouhých letech vypadli z nejvyšší politiky. Zvládli to? Nebo ty představitelé tu porážku neunesli? tak já bych spíš řekl, to je otázka na politologii, uh, protože to jsme spíš v nějakých těch strukturách a vyjádřených politických stran, no to tam už to není moc o vyjednávání, tam je to o tom, jak, jak zahájí ten krizový management a no uvidíme, myslím si, že uh, je... Není úplně nejlepší signál pro Českou republiku, že nám vypadla Česká strana sociálně demokratická z poslanecké sněmovny, protože oni prostě mají elektorát, který zastupují, a jsou lidi, kteří pracují v továrnách nebo někde na prodejnách a, a nemají takovéto klasické pravicové myšlení, a tam může dojít k frustraci. Velmi často tyhle ty věci, potom, když jim vypadne ten jejich zástupce, tak oni se extremizují. Takže tam, tam, tam vidím trošku to riziko, aby nám potom tam nepronikl nějaký slovenský kotleba, třeba nebo někdo takový, do poslanecké sněmovny. A teď záleží na tom, jak oni to uchopí do ruky. KDU ČSL ukázala, že se můžeme vrátit do poslanecké sněmovny, že to jde, ale že je zatím tvrdá práce a není to o tom, že tam přijdete a máte hned zase zpátky 25%. Takže bude neovědnávání, ale budete skutečně o tom, že si to odpracují, ubědou ty regiony, budou mluvit s těmi lidmi a, a, a uvidíme. To, že vypadly komunistě, hele, o nich ani není slyšet. Hmm. A teď jako říkám, mě přijde úplně paradoxní, že komunistická strana Čech moraly Moravy sídlí v ulici politických vězňů. Je to přijde úplně neuvěřitelný. Ale stejně jako, stejně jako vlastně KDU ČSL, že, což je křesťanská strana, tak sídlí vlastně kouká na Karlovo náměstí, kde je největší koncentrace um, těch nočních sociálních pracovnic nad v Praze teď. Takže to jsou i paradoxy politiky. Dobře, pojďme pryč od politických vyjednávání a pustme se do osobního života. Tam zřejmě také je potřeba občas vyjednávat, byť moje manželka vždycky říká, že vztah je spíše o lásce, o nějaké sounáležitosti a že ten člověk by měl vidět, co ten druhý potřebuje a jít mu naproti, snažit se mu ulehčovat život a možná předcházet vůbec situacím, kdy by bylo potřeba o něčem vyjednávat. Jaký na to máte náhled vy? No, pokaždé, když vám někdo řekne chci, potřebuji, udělej, tak začal vyjednávat. Uh, protože požada, položil nějaký požadavek na stůl. A vy se můžete chovat podle nějakého schématu. Vy můžete položit svůj nějaký vlastní požadavek, takže přejdete do kompetitivní, takzvané kompetitivní strategie. Můžete vyčkávat a hrát o čas, takže se snažíte vyhnout té věci. Řeknete, jo, já se na to podívám, to je takový typický, když manželky chtějí, aby jsme přimontovali nějakou poličku, řekněme, jo, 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 já se na to pak podívám a to je vyhýbání se tomu, protože si myslíme, že um, budeme mít později o něco lepší karty, anebo protože si myslíme, že, um, že se vyhneme. Že zabráníme té věci, nechce se nám to prostě dělat. Nebo vy můžete ustoupit. Vy můžete na to, když vám někdo řekne nechci, tak třeba vaše manželka, tak vy ustoupíte a tu věc prostě uděláte a jste v takzvané strategii ústupu. Nebo můžete uzavřít s manželkou takový kompromis, že vy půlku uděláte, nebo ona půlku udělá a spokojený vlastně není úplně nikdo tam s tím. No a nebo můžete mít strategii spolupráce, kdy vy řeknete, že dobře, já to udělám, pokud ty bys. A na základě jaké strategie to manželství nejlépe prosperuje? No, já si myslím, že manželství nejlépe prosperuje na tom, že spoustu věcí prostě nevidíme. A často nad nimi ani neuvažujeme. Ono totiž. Když vaše manželka říká, že ten, ten vztah je hlavně o lásce, o tom, že se jdeme naproti, to je všechno pravda, myslím si, že příliš čte ty články o empatii, kde vlastně se i dozvídáme, že ženy jsou empatičtější než muži, což vůbec jako žádná pravda není a neexistuje na to ani žádný výzkum. On se jenom ten, ta empatie jiným způsobem projevuje, ale v každém případě to, co si lidi myslí, že empatie je, tak to empatie vůbec není. Uh, lidi si myslí, že empatie je, že se dokážete vcítit do druhého člověka. Hm, tak fajn. A ženy jsou empatičtější. Dobře, pokud nás poslouchají pánové. Pánové, zamyslete se teď, prosím. Kdy se do vás ta vaše dos dokázala opravdu vcítit tak, že jste se cítili pochopení? <laughs> Takže otázku ženské empatie jsme teď vyřešili. A já vám spíš řeknu, co empatie není. Dobře, tak to mě zajímá. Hmm. Um, empatie není, že někoho soudíte. Empatie není, že někomu dáváte nevyžádanou radu. Ten člověk vám vypráví, že má třeba vaše manželka, že má že ji naštvali v práci, nebo že já nevím, ve školce prostě učitelka byla nepříjemná. A my hned dáme vždycky té manželce nevyžádanou radu. Jo, tak mu řekni to a to. No, ale to je to, co ona vůbec nechce. Samozřejmě. Empatie ani není, že někomu skáčeme do řeči. Empatie naopak je, že aktivně nasloucháme těm lidem. Empatie není, že argumentujeme. Že definujeme, co je a co není pravda. Protože ve chvíli, když bychom chtěli být empatiční a současně říkali: tohle je pravda, tak tím říkáme člověku na druhé straně, že nemá pravdu. A to není empatický. Empatie dokonce ani není, že my zlehčujeme tu situaci. Ale prosím tě, jo, to je. To jde. Jo. A ještě navíc máme tendenci strhnout pozornost na sebe. Jo. To já, když jsem minule se pohádal s klientem, tak. <laughs> Takže ještě tohle to není empatie a to je to, co my děláme běžně v životě a dělají to dokonce i manželky. Empatie naopak je v první fázi, že my aktivně nasloucháme a necháme toho člověka mluvit. Protože když mluví, tak vlastně deeskaluje tu svoji stresovou situaci. E, katolická církev k tomu má neuvěřitelně e, dobrý instrument a to je institut zpovědi. Ty lidi hřeší prostě od pondělí do nedělního rána, pak přijdou a někomu to řeknou a uleví se jim. To je dokonalá práce s lidskou psychikou, takže my když mluvíme o tom, co nás trápí, tak deeskalujeme tu věc. Ještě jedna věc je, a sice empatie není, že vy potvrdíte ten stav toho člověka. Manželka vám vypráví, že kolega v práci je blbec a vy řeknete, hele, když to tak poslouchám, tak to máš pravdu, to je fakt blbec. <laughs> to znamená, vy to ještě zabetonujete. Je? A nebo je na něho naštvaná a vy se připojíte k té emoci a řeknete, no, když, když to tak poslouchám, tak hele, tak to já jsem na něho teda taky naštvaný. V tu chvíli prostě slepej vede slepýho a k ničemu to nevede. <laughs> Takže ani to není empatie, že se připojujete k té emoci. Naopak, vy velmi aktivně nasloucháte tomu člověku, uh, necháte ho mluvit, uh, zhrnujete to, co říká. To znamená, vy vysíláte signál. Že, že, mu nasloucháte. Vy nemusíte říkat, já tě poslouchám. Ne, ne. Vy když řeknete, co řekl ten člověk, zopakujete jeho slova, tak on ví, že mu věnujete stoprocentní pozornost. Ale pozor, nevkládáte do toho žádný vlastní názor, žádný vlastní pohled, nýbrž jenom vlastně, a třeba i parafrázujete. Takže pokud ti dobře rozumím, tak říkáš, že. A tím, že ten člověk, když je ve stresu, tak on vidí svět klíčovou dírkou a nevidí vlastně nějakou cestu. To je typický. Tím, že vy ho necháte mluvit, zhrnujete ho, parafrázujete ho, pojmenováváte emoce. To znamená, my nemůžeme nikdy pochopit situaci člověka na druhé straně. Já nemůžu pochopit, v jaké jste situaci, protože v ní nejsem. Stejně jako vaše manželka nemůže pochopit vaši situaci, když máte potíže v práci, nebo třeba jste se zakecal při natáčení podcastu, prostě to nemůže nikdy pochopit. Ale existuje univerzální jazyk a to je emoce. My všichni víme, co to znamená, když se bojíme. My všichni víme, co znamená, když jsme naštvaní, anebo když se radujeme. A všichni víme, co, jaký to je, když jsme z něčeho frustrovaní, když něco nejde. To znamená, my nemůžeme pochopit situaci, ale můžeme pochopit emoci toho člověka. Takže když identifikujeme emoci nějakou, například, že vaše manželka je frustrovaná z kolegy nebo ze šéfa, uh, tak to pojmenujeme. Tak říkám, uh, to zní tak, že, že jsi z toho frustrovaná. A ona vám řekne ano nebo ne, ale ve chvíli, kdy my oslovíme tu emoci, tak už začneme mluvit tím emocionálním jazykem, najdeme společnou bázi a má, můžeme se bavit o té emoci. Ale nefunguje to tak, že, že bychom řekli: No dobře, tak jsi frustrovaná, chápu. Um, co je podle tebe frustrace? <laughs> to, už, pro nás to už nejsme v empatii, to jsme zase v nějakých definicích a v nějaké logické struktuře. Krásný na tom je, že bez ohledu na to, co, co nám vyprávějí různí, Ideologové logiky. Lidský život není o logice. Lidský život je o, o emocích, o, o lásce, jak říkala vaše manželka. A naše vztahy jsou o emocích. My se nerozhodujeme logicky, jestli budeme s tou manželkou dál přece. Hmm. Moudrá, moudrá slova. Ještě mi radíme, prosím, poradit, co dělat v situacích, když nám. Nějakou důležitou záležitost mají manželé naprosto diametrálně odlišný pohled a nikdo nechce ustoupit z toho svého pohledu, protože jim to přijde natolik důležité, že zkrátka to hodnotí jako věc, kde se ustoupit nedá. Hmm. Tak ta první věc je, že, a to je zkušenost nejenom z těch vztahů, ale i z, třeba z, to, z, to, z, z vědnávání v biznesu anebo ve firmách když ty lidi něco chtějí po svém šéfovi, tak že vlastně my přicházíme s tím otevřením toho konfliktu, jiný pohled na věci konflikt, příliš pozdě. My předtím vyjednáváme sami se sebou, řešíme, jestli to tak bude, nebude, co ona na to řekne, jestli s tím bude souhlasit, určitě s tím nebude souhlasit, jo, protože už se o tom dvakrát zmínila v obýváku. A takhle si to předvyjednáme. Pak ještě vymyslíme nějaký kompromisní řešení, které je takový, jako jsme už s ním lehce nespokojení dopředu, a pak přijdeme do té debaty o tom pt lehce před <sík> To nemůže vést k ničemu dobrýmu. To znamená, jako to. ten první typ je začněte včas. Když uvidíte, že na obzoru je konflikt, že budete muset řešit něco na co máte jiný názor, začněte včas, dokud vám o to vlastně ještě ani moc nejde. To druhý potom, když vstupujete a otevíráte ten konflikt, tak nechte svoje vlastní ego za dveřmi. My velmi často v těch um, vyjednáváních doma, ale stejně tak i v biznesu, vlastně ne, nevyjednáváme za ten cíl. My vyjednáváme za to, abychom u toho vypadali dobře, abychom prosadili svoji vůli, aby bylo po našem, um, aby uznala, že mám pravdu. Ona přece musí pochopit, že mám pravdu. Um, a teď celá upřímně, takový nepopulární, ale do vyjednávání pravda nepatří. Hm. Pravdu totiž nemůžete vyjednat. Pokud mi někdo z vás nevěříte, tak dneska, až si poslechnete tenhle podcast, tak se otočte na svou manželku nebo na svého manžela a řekněte, miláčku, já jsem přemýšlel nad tím, co jsi říkala dneska ráno, podle mě nemáš pravdu. A začněte měřit vteřiny, kdy dojdete k té explozi. Takže pravdu nemůžete vyjednat. Pak ještě vždycky v tady těch domácích debatách. Jeden můj kamarád říká, že manželky jsou muzeum křivt. <laughs> takže ve chvíli, kdy otevřete konflikt, tak začnou padat takové ty vždycky a nikdy věty. Vždycky, když chci tebou probrat něco důležitého, tak nikdy nemáš na to čas. Pokaždé máš nějaký jiný názor jo? a nikdy ne, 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 neakceptuješ nebo nerespektuješ to a to. A pamatuju si, jak v roce 1984 ve 12.06, <laughs> a, a, a to je přesně ono, jo? takže. My nikdy nemůžeme vědnávat o minulosti jo? a tam se to velmi často v těchto rodinných debatách stočí. Jo? Podívej se, tenkrát, když jsme to udělali podle tebe, jak to dopadlo. Jo? Já rovnou bych to podepsal. Doufám, že tento podcast, nevím, jestli bude nebo nebude poslouchat má manželka a nevím, co by bylo nebo nebylo lepší, ale nechám to osudu, jak to tedy dopadne. Dobrá, od... zpráva, dobrá zpráva je, že v tom nejste sám. <laughs> že, že, že to zažívají vlastně všichni tohle. Ne, já samozřejmě svoji manželku velice miluji a tímto jí zdravím. Počme dál. Obchodní jednání. To je asi taková nejčastější kategorie, s kterou předpokládám, se, setkáváte. Když chce někdo vyjednat smlouvu a je řekněme, exkluzivním partnerem nebo exkluzivní stranou, která může nějakou tu službu splnit, a zase ten odběratel je jediný, kdo může tu službu odebrat, pak chápu, že to vyjednávání má výrazně jiný ráz, než když ten dodavatel je ve vztahu vůči k tomu odběrateli jakoby jedním z mnoha a je nahraditelný. Jak postupovat tedy v té pozici, kdy je ta druhá strana výrazně slabší, je nahraditelná a přesto se chce dohodnout, ale nechce pořád ustupovat a nechat se zahnat úplně do kouta. Tak v první řadě my si velmi často pleteme jednání a vyjednávání. Jsou dvě velmi rozdílné věci. A ta druhá věc je, že lidi nebo, nebo, nebo lidi v biznisu neumí odlišit od, od sebe, co je obchodování a co je vyjednávání. Obchodování je situace, kdy my potřebujeme nalákat toho člověka na ten náš produkt nebo na tu službu, on na ní musí mít chuť. My mu sdílujeme všechny benefity, všechny argumenty k tomu, bezvadně to funguje, všichni jsou nadšení, to je obchodování. Ve chvíli, kdy vám člověk na druhé straně řekne, no dobře, Štěpáne, to je všechno super, co děláte, a to je drahý, tak začal vyjednávat. Protože kdyby nezačal vyjednávat, tak odejde. Uhum. On by řekl, to je drahý, mějte se hezky na sledanou. Hmm? On řekne, to je drahý a zůstane tam sedět. To je první signál, že vás potřebuje, že něco chce, ale začal už vyjednávat. A klasický obchodník, nebo ještě lépe key account manager, začne říkat, no ale, my tam máme to a to a to, vy budete mít ten a ten užitek, jo? my vám poskytneme ty a ty benefity, vy s tou budete profitovat. No. To, je, to je jako z hlediska uh, vyjednávání, my vždycky se. Vlastně usmíváme tomu, protože to už všechno ten člověk ví. On už se nebaví o tom, jestli jste dobří. To ví. Proto tam s vámi je. Uh, on se s vámi baví o tom, za jakých podmínek jste schopní společně pracovat uh, na tom, abyste se dohodli a jak ta dohoda bude vypadat. To je to, co se, s čím začal. A my na to koukáme tak dokonce, že neexistuje slabší nebo silnější vědnávací pozice. To je totiž pocit. A vy, když si myslíte, že máte velmi silnou vyjednávací pozici, tak si začnete diktovat podmínky, jdete tam s tou euforií a řeknete, jo, tak my jim řekneme, jak to bude, a oni nám na to kývnou a tak. Hm? A není k tomu žádný racionální důvod, proč si myslíte, že máte silnou vyjednávací pozici. Na druhou stranu, když vy tam jdete s tím, že máte slabou vyjednávací pozici, tak už máte nachystané ústupky, kam můžete ustoupit, a taky k tomu není žádný důvod. To, jakou máte vyjednávací sílu, rozhodujete vy u vyjednávacího stolu a při tu vyjednávací sílu si připravujete ve fázi vyjednávání, které my říkáme brief, takže příprava. A tam definujete za co chcete. A nedefinujete cílový bod, ale definujete cílový prostor. Od do a to u všech parametrů. A my vždycky na to ještě koukáme tak, že my jdeme o dimenzi výš. Takže my, my de, nedefinujeme jenom ten cílový prostor zleva doprava, ale ze předu dozadu a ze spodu nahoru. Takže z toho vytvoříme velký cílový prostor, ve kterém se můžeme pohybovat. Tak jsme flexibilní, jsme agilní a můžeme velmi jako rychle a proaktivně to vědnávání řídit v rámci toho cílového prostoru. To druhé potom je, že my počítáme dopředu strategii. Představte si, máme biznisové strategie a investiční strategie a já nevím, jaký strategie je ještě a vědnávací strategii se nikdo nezabývá. Hmm. To je úplně neuvěřitelná věc. protože jsme to exaktní a můžete to spočítat. My dokážeme spočítat strategii proti jaká bude, jakou už měla, a dokážeme spočítat, jaková strategie povede k úspěchu. Takže my počítáme strategie a nastavujeme ji. A během vydávání už jenom ověřujeme, jestli jsme to spočítali správně, případně ji lehce modifikujeme. No a když máme cíle, máme strategii, tak potom nastupuje taktika a těch taktik ve vyjednávání velké množství. Je to od toho, jakým způsobem to vyjednávání začnete řídit. To znamená, hned od začátku my přebíráme volant vyjednávání a posíláme straně agendu. Tím to začíná. A říkáme, o čem se budeme vlastně bavit. A vyjednáváme klidně o agendě, takže ukazujeme chuť konfliktu. Pak jim posíláme kotvu, to znamená něco, co je, co, co, kdy, kdy jim lehce stuhne krev v žilách a řeknou, když to poprvé uvidí, řeknou, tak s tím šepánem se teda vůbec bavit nebudeme. Ono se to rozleží za dvě hodiny a, a pak na tom začnou zase pracovat. No a my řešíme to, jak to vyjednávání otevřeme. To znamená, jak, kdy a kde. Jaká bude vaše první vyjednávací věta? Jak vtáhnete proti stranu konfliktu? Jak řeknete, o co vám jde? Jak je přimějete k tomu, aby skončilo debatování a takovýto blábolení u kávy, ale abyste skutečně začali vyjednávat o tom, co je důležité, abyste převzal řízení vyjednávání? My i řešíme, kdy je pro nás nejvýhodnější vstoupit do vyjednávání. Jestli je to dřív nebo později. My v přípravě dokonce i řešíme, pro koho, když bychom se náhodou nedohodli, tak pro koho bude ta nedohoda dražší. My to musíme vědět dopředu. A pak, kde začneme vyjednávat, a tam nejde jenom o místo, jestli u nás nebo u nich, ale my otevíráme vyjednávání velmi často příspěvkem na sociálních sítích, nebo tiskovou zprávou, nebo rozhovorem v novinách, kde druhá strana pochopí okamžitě, že už jsme začali vyjednávat a začnou se na to chystat. A pak postupujete podle toho, že vy máte nachystané požadavky, které to, co budete chtít, pozor, prosím vás, ne nabídky. Nabídka znamená, že něco dáváte, nic za to nedostáváte, to je ústup. Nabídka ve vyjednávání padá v poslední minutě. Když máme, když máme vyjednávání naplánované na 60 minut, tak naše nabídka padne v 59. minutě. Do té doby vyjednáváme o požadavcích. Uh, takže my chystáme požadavky, těch požadavků máme na každé vyjednávání 30 až 40. My jsme měli o čem vyjednávat, aby jsme měli co směňovat. Já nemůžu s vámi směňovat nějakou pravdu, nebo hodnoty, nebo minulost, nebo to nejde, aby jsme vyměnili 13% vaší minulosti za 25% mé minulosti. To je vlastně, takhle se nedohodneme. Ale můžeme směňovat požadavky. My řešíme to, jakým způsobem ty požadavky budeme formulovat. Protože my nikdy neříkáme ve vyjednávání, já chci, nebo vy musíte. Musíte přece pochopit, tohle nám patří. Ne, ne, ne. My vždycky mluvíme v podmiňovacím způsobu. Uměli byste si představit, bylo by možné. Dokázali bychom se dohodnout na tom. Byla by tohle to naše společná cesta. Vždycky mluvíme o nás. O našich společných zájmech. My nemůžeme dohodu stavět na tom, co máme rozdílné. My musíme dohodu stavět na tom, co máme společné. A čím víc společných věcí zmíníme, tím větší šanci máme, že se dohodneme. Ještě u toho platí jedna velmi důležitá věc. A sice, čím příjemnější u toho vyjednávacího stolu jste, tím víc toho můžete chtít. Hmm. Co když ta protistrana najednou se dostane do fáze, že i to vyjednávání začne být nepříjemné, že se zkrátka řek, že se řekne, No, s nima se budu pořád jenom o něčem dohadovat, to už mě stojí za to. Zkrátka, já už s nima jedna dál nechci. Já radši zvolím nějakou jinou stranu, která tak moc nevyjednává. Jsou s nima přátelštější vztahy. No tohle vzniká ve chvíli, kdy použijeme ve vyjednávání nevhodný tón nebo formulace. Protože ten člověk na druhé straně nesmí mít pocit, že se s ním dohadujete. Hmm. Ten člověk na druhé straně musí mít uh, pocit, že vy s ním řešíte situaci uh, tak, abyste dospěli k dohodě co nejrychleji. A musíte s ním budovat, vybudovat vztah. A vztah se dá vybudovat s člověkem na druhé straně během několika minut, během několika málo minut. To říkáme odborně, tomu říká bonding. To znamená, my navážeme vztah s tím člověkem a, uh, a pracujeme s jeho emocemi, protože protože vztah se tvoří na základě emocí. My se emocionálně rozhodujeme, jestli někomu důvěřujeme nebo ne, s logikou to nemá vůbec nic společného. A ve chvíli, kdy ale vy řeknete, tohle to jsou naše podmínky, tak rozumím tomu, že ten člověk nemá chuť se s vámi bavit, protože to je direktivní. A to nemůžeme nikdy, to, to vřele nedoporučujeme. Jsou lidi, kteří říkají, že Kompetitivní styl vyjednávání, to znamená vytváření tlaku na druhou stranu, nevede k dobrému výsledku. Já teď nevím, jak se slušně řekne, že tomu úplně nerozumí ty lidi. Eh, oni si totiž pletou tlak s nátlakem. Mm -hmm. A v tom je obrovský rozdíl. Já když vám řeknu: Uměl byste si představit, že byste mi zařídili ještě jednu kávu, prosím? Tak to je tlak. Já nic nenabízím. Já jenom požaduju. Ale když řeknu, zaříďte mi kávu, <laughs> tak to je nátlak. To je obrovský rozdíl. Takže, takže vyjednávání kompetitivní, tím, že něco požadujeme, je absolutně v pořádku, vřele to doporučujeme a tímhle způsobem doporučujeme i, abyste vždycky vyjednávání otevřeli. Řekněte, co chcete. Důležité je ale, jak to řeknete a kdy to řeknete. A nevytvářejte ale nátlak. Ve chvíli, kdy změníte tón hlasu nebo formulaci, je to direktivní, je to až agresivní třeba, tak máte velkou šanci, že ty lidi se s váma vůbec nebudou bavit, pokud na vás nejsou absolutně závislí v té chvíli. Hmm, hmm. Jsou ještě nějaké typy metod vyjednávání, které jsou, řekněme, takové nejúspěšnější? Já totiž vím, že často se traduje, že by nakonec s tou dohodou měly být obě dvě strany spokojené, že se hledá win-win řešení. Je něco takového v praxi vždycky možné? No, tak bylo by krásný, kdyby jsme řekli, že ano, ale ona dokonce není vždycky možná ani dohoda. Prostě stoprocentní úspěšnost neexistuje a stoprocentní možnost dohody taky neexistuje. Potřeba se s tím smířit dopředu. To, že jsme se nedohodli, protože jsme nedosáhli našeho minimálního cíle, který jsme potřebovali, není neúspěch, ale je to taktika. To je potřeba jako říct. A ta druhá věc je potom, že. A to, jestli vy jste spokojený s tou dohodou nebo nejste, je zase emocionální rozhodnutí. To vůbec nemá společného nic s tím číslem. Když vy jste si říkali, a teď mluvím k posluchačům, o první mzdu nebo o první plat nebo o nějakou první provizi. A oni vám hned řekli ano. Tak jak jste s tím byli spokojeni? Co jste si říkali, když jste jeli domů? Jste šli do první práce, řekli jste třeba, já bych chtěl 50 tisíc korun. A vám řekli, dobře. Tak jste přece jeli domů a řekli jste, si, ty, ten je. Já jsem měl říct 60. <laughs> to, ne, to, není možný. <laughs> takhle to přece je. Takže pokud vy vycházíte protistraně vstříc a dáváte jim to pro něco, co chtějí, jen tak, protože můžete, a třeba je to i jako v rámci vašich cílů, tak poškozujete vztah lidé, lidi, když to dostanou snadno, tak oni odcházejí a říkají si, T -t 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 -t. tam prostě bylo víc. A pokusí se o to znovu. Když ale dáte protistraně šanci, aby se při tom vyjednávání s vámi na ty svoje cíle napracovala, vy by byste jim to mohli dát hned. Aby se to odpracovali společně s vámi, abyste našli řešení, tak oni budou emocionálně velmi spokojeni a budou o tom vyprávět. Budou říkat, hele, ten křeček, jo, ten normální mě tam drtil, ale já jsem to dal. Jsem rstě, jsem to prostě. A takhle to bude vyprávět v práci, v hospodě, doma. Prostě bude to volat všem, bude hrozně spokojený a ještě s váma bude mít vztah. A ve finále dostane o něch 50 tisíc. A ve finále dostane o něch 50 tisíc. Takže. A na Vinvin my máme velmi specifický názor. Vinvin hmm. je uh, ideologie dneska už. A víte, co vy to nemůžete měřit? Mě by jenom zajímalo, jestli když vy budete mít v tom vědnávání větší vin a já menší vin, tak jestli je to ještě win-win. Hmm. Když můžete něco měřit, tak je to myšlenka. Představte si, že vy byste ve své práci, když rozhodujete, já nevím třeba o investicích nebo o portfoliích nebo uh, o tom, za jaké sazby, kde co pořídíte, uh, tak že byste to neměřil. No, co se nedá měřit se, ve skutečnosti nestane, že jo. Je to velký takže tolik na téma win-win, no. Kromě toho vinvin je taková hezká, uh, vy, vy tady sedíte, já to musím říct, teda já jsem přišel úplně nevhodně oblečený, já jsem přišel tak v roláku a Štěpán tady prostě oblek a kapesník zastrčený a čerstvě žehlená košile, takže. Uh, no v každém případě vinvin je taková sexuální aktivita ze 60. let. <laughs> ve Spojených státech v městečku Lafayette uh, byla skupina, lidí, kteří si navzájem sexuálně sdíleli partnery a partnerky. A oni vůbec první na svět přivedli ty výrazy win-win, win-lose win a lose-lose. A bylo to tak, že kdokoliv v té skupině mohl někoho jiného oslovit a požadovat po něm sex a ten někdo mohl odmítnout. V tu chvíli už by to nebylo win-win. Takže ti ostatní z té komunity se museli postarat o sexuální potřebu toho žadatele, aby to bylo win-win. Uhum. To bylo vůbec první použití slov FINBY na světě. Pak to převzala Harvardová univerzita. V roce 81 to implementovali tyhle výrazy do knihy Getting to YES, která se z nějakých záhadných důvodů vydává za Bibli vyjednávání. Přitom Getting to YES nebylo nikdy o vyjednávání profesor Jury Fisher a Roger, a teď já jsem studoval na Harvardu, oni nikdy neměli tu tendenci z toho udělat vyjednávání. To byla kniha Mezinárodní politické mediace pro Spojené státy. Protože Spojené státy v 70. a 80. letech přistupovaly k řešení politických konfliktů velmi, velmi kompetitivně až agresivně. A to oni chtěli obrousit tyhle ty hrany a říkali, i jiná strana může mít zájmy, se kterými se stotožníme anebo které, které můžeme akceptovat. A pak to někdo vzal a řekl, ty, br ty brdo, to je úplně perfektní, podle toho můžeme i vyjednávat. No, vlastně ne. Vlastně ne. Právě proto někdy v roce, já, mě neberte za slovo, myslím 86, napsali knihu Getting Past No. A tahle kniha se už věnuje vyjednávání o konfliktech a tu bych doporučil. Getting to, si přečtete, přečtete to zajímavý, je to povinná literatura, nevyjednávejte podle toho. Když si přečtete potom Getting Past No, tak tam vlastně řešíte to, co, co budete dělat, že vám řeknou ne. Mhm. Jak postupovat. Protože když vám říkají na všechno ano, tak zcela upřímně, to není vědnávání, to je tlachání. Ještě by mě zajímalo, znáte knihu o Daniela Kahnemana Myšlení rychlá a pomalé? Mm -hmm, ano, ano. Tak mně přijde, že tam to vlastně taky nám dává náhled na to, jak pak vnímáme a interpretujeme to, co nám přijde a nepřijde výhodné. Že třeba když je něco na 99% nějako ceněno anebo na 100% s výrazně menší hodnotou, tak ta jistota, kterou když dostáváme, tak jsme ochotní za tu úplnou jistotu obětovat strašlivě nadproporcionálně moc oproti tomu, jak by jsme na tom byli s jenom s malilinkou nejistotou. Obecně se tam vyjadřuje ta obrovská averze k riziku, která je až nelogická. Je to taky něco, s čím se musí počítat při vyjednávání, že zkrátka lidé budou jinak přistupovat k tomu, kde se pravděpodobnost zvýší z 50 na 51% a nebo když se zvýší z 99 na 100%. Já bych začal u té averze k tomu riziku, protože ona je absolutně nelogická a je nejvíc lidská. Protože náš, naše centrální nervová soustava neustále pracuje na tom, abychom přežili. Zajišťuje to sympatikus, parasympatikus, části mozku, limbický systém a migdala. Potom někde je ten neokortex nahoře s tou logikou, který je vlastně ten pomalý mozek. A, a, a teď celou upřímně, neokortex vede k pokroku, ale nevede k ničemu dobrému. V těch, v těch lidských vztazích a dokonce ve vyjednávání. Vyjednávání absolutně iracionální záležitost. A my právě počítáme s tím, že když vyjednáváme s člověkem na druhé straně, tak on v první řadě, co mu vytane na mysli, jsou všechna rizika, která mohou nastat. Ostatně, vy všichni to znáte ze svých porad nebo když se setkáváte s klienty. Vy vymyslíte geniální plán, máte geniální nápad, pak tam jdete, představíte to a. Všichni lidi, kteří to poslouchají, vám nejdřív řeknou, co na tom nepůjde. Pak vám hned řeknou, co je na tom blbě. A pak vy jste na ně naštvaní. <laughs> Když rozumíme tomu, že lidi neřídí lidi, ale lidi řídí centrální nervová soustava, tak úkol centrální nervové soustavy je vyhodnocovat rizika. Takže oni za to nemůžou. Oni vůbec nehodnotí to, jestli vy jste dobří nebo špatný, jestli vám to myslí, nemyslí, jestli ten projekt, projekt je dobrý nebo špatný. Jím se jenom sepne centrální nervová soustava, sepne se jim amygdala v první řadě a potom limbický systém, to je ten rychlý mozek, který vydá nějaký pokyn, ústrní úteč nebo útoč a, a nejdřív vám řeknou, kde vidí rizika. A, to, a teď jsme zase u té empatie, u emocionální stabilizace těch lidí, kde oni z toho světa, který vidí klíčovou dírkou, z, začnou se, mít širší rozhled, vidí alternativy a jsou schopní se s vámi o tom bavit. A tohle, kdy se vám podaří eliminovat, že to je vlastně ten úkol, když to, ve vyjednávání to umění není, že vy uh, prosadíte něco. Já to můžete zvládnout bez vyjednávání. Můžete skoupit pohledávky a prosadíte se, jaký co chcete. Hmm. Uh, ve vyjednávání to největší umění je, že vy deeskalujete tu situaci která nastala. Protože čím hlubší máte konflikt, tím větší eskalaci můžete předvídat. A vy musíte hned od začátku deeskalovat nejdřív tu situaci, stabilizovat emoce, rozšířit to zorné pole na různé alternativy a teprve potom můžete dosáhnout nejlepšího možného výsledku. Potom na něm můžete začít pracovat. Ne, silou to prostě nefunguje. A vy, když Tohle to v tom vědnávání eliminujete, a jdete z té částečné nejistoty do té jistoty, nebo ty lidi tomu věří, tak oni zase se ale musí rozhodovat na základě pocitu. Protože oni se logicky nerozhodnou. A ten pocit je, že vy vytvoříte důvěru s tím člověkem na druhé straně a on je ochotný přijmout i to riziko, byť je třeba jednopalcentní a za normální okolnosti by ho odmítal. Hmm. A to souvisí právě s tou deeskalací. Existuje systém. Um, který vymyslel, nebo popsal, já nevím, jestli vymyslel, bych asi ale popsal šéf vědnavačů americké FBI, jmenuje se Gary Neusner. A Gary Neusner vytvořil systém, který se jmenuje BCSM, je to Behavioral Change Survey Model. Model postupné změny chování. A vy tam postupujete po takových jako pěti schodech nahoru, kde vy z člověka, který je absolutně proti něčemu, uh, uděláte člověka, který ochotný se s vámi o tom bavit, vy ho ovlivníte a pak začnete řešit, jak tu změnu vlastně společně provedete. Používá se to v krizových vyjednáváních. A, a, to je přesně ono. Jo. Jeden tip. nehaste nikdy oheň ohněm. Když na vás někdo začne během vyjednávání zvyšovat hlas, tak vy zpomalte. Když někdo začne odmítat něco, tak on si myslí, že má pravdu. A má na to právo. Jakmile vy začnete argumentovat to ale, je úplně typický, tak mu říkáte, že nemá pravdu a eskalujete, nedeeskalujete tu situaci. My se nikdy nebavíme o My vždycky, když někdo říká, tohle je pravda, my říkáme, děkujeme za váš pohled. Uh -huh, uh -huh. Velice, velice zajímavé. Pojďme tedy se ještě podívat na ta krizová vyjednávání, předpokládám, že to se týká i e, psychopatů, šílenců. Jak jde jednat s lidma, kteří se zkrátka nechovají racionálně? No, tak to jsou všichni lidi na světě. <laughs> <laughs> to jsou všichni lidi na světě. Málo kdo se chová racionálně, já myslím, že dokonce nikdo, a to i ti největší psychopati, byť působí, byť působí, že se chovají racionálně, tak oni mají svoje emocionální stavy a i mají svoje emocionální potřeby, takže my se rozhodujeme iracionálně a vědnávání je iracionální záležitost. Krizové vědnávání je vědnávání, kdy vy jednáte s člověkem na druhé straně, právě, který se nachází v krizi. Když jsou policejní vědnavači a jdou za někým, já mám, já mám velmi dobrého přítele, já spolupracuji s policejními vědnavači a, a šéf pražských policejních vědnavačů Karel Pošíval a jeho kolegyně a kolegové po celé republice, oni vědnávají s takovými lidmi. O někam jdou, je tam vrah, e, e, zabil svoje rodiče, uteče do nákupního centra, vezme tam uklízečku, drží nůž na krku. E, a oni, když tam jdou, tak oni prv v první řadě musí odložit svoje ego. A oni se přepnou do vědnávacího módu. V druhé řadě nemají žádné předsudky. Pro ně to není darebak, pro ně to není zločinec, pro ně to není pachatel trestného činu, pro ně to není vrah. Pro ně to je člověk ve velmi těžké životní situaci, se kterým oni musí vyjednávat proto, aby se všichni dostali živý ven. A to je to umění. A třeba úplně žasnu, já si teď nespomenu na jméno, na, na, příjmení, ale jedna vyjednávačka, Sonia se jmenuje, tak ona vyjednávala v situaci, kdy někdo držel lidi za zavřenými dveřmi a vyhrožoval jejich zabitím. A ona pět hodin mluvila na zavřené dveře. Hmm. A nic se neozývalo. Představte v biznesu. Že byste pět hodin na někoho mluvil a vám nereagovali. To <laughs> je A samozřejmě na to existují postupy, ty lidi jsou perfektně trénovaní, používají tu metodiku FBI, dokážou, dokážou, s tím pracovat a mají, tak teď pozor, teď se všichni prosím vás připoutejte, protože to vám vošlehne i v obočí tahle věta. Oni mají 95% úspěšnost. Představte si, dámy a pánové, že bychom měli v biznesu 95% úspěšnost ve vyjednávání. To je masakr. Mimochodem, policejní vyjednávači a vyjednavači bezpečnostních složek jsou nejlepší vyjednávači v biznesu. To je jako úplně neuvěřitelný. My vždycky všichni, a nás to i učili, a pokud jste absolvovali nějaký kurz vyjednávání, tak si vzpomeňte na toho superlektora, který vám říkal, hlavně se nedostaňte do slepé uličky, dělejte ten win-win policejní vyjednavač, když přijíždí na místo a někdo tam drží rukojmí, nebo je tam sebevrah, tak to už je totální slepá ulička. Tam už jako hůř to nejde. Tam, když to jeden centimetr hůř, nebo jeden milimetr hůř, a ty lidi jsou mrtví. A oni z té slepé uličky se musí dostat ven. Takže to, co mi řešíme jako krizi a konflikt, a to, a teď se to, co nemůžeme dohodnout, to oni nám neberou telefony, Hle, to je pro ně denní chleba. Ti jsou tam úplně v klidu, ti to znají. <laughs> a proto jsou v tomhle jako excelentní a nejlepší. Mimochodem, my třeba v tom konceptu, který používáme, a to je koncept americké FBI, tak my považujeme v biznesu slepou uličku za excelentní příležitost. My chceme slepou uličku. Protože teprve ve chvíli, kdy je nedohoda zřejmá, tak začnou být obě strany velmi kreativní a najdou velmi dobré řešení. <laughs> To je, to je velice zajímavé. Když se jedná už v takto vyhrocené situaci, a opravdu jde třeba o lidské životy je, dobré třeba nasadit nějaký specifický tón hlasu, nebo e, dělat pomlky, dlouhá mlčení, mezery. Jsou nějaké postupy, které by se měly uplatňovat, aby se sklidnila nějak ta situace a mohlo e, skutečně začít k tomu vyjednávání? Tak v tom krizovém vyjednávání, když jde o lidské životy, tak, e, ale třeba i v biznisovém vyjednávání, my to děláme stejně, potom tak e, zaprvé oni nikdy nevědnávají sami. My taky nikdy nevědnáváme sami. Pokud chodíte vědnávat sami, tak se ukrádáte o příležitosti, o peníze nemůžete, nedá se to zvládnout vlastně v podstatě. A to, že říkáte, dopadlo to dobře, to je jenom vaše vlastní ego. A, a těch vyjednavačů v tom policejním vědnávání je pět. Jeden vyjednává přímo, ten druhý tam sedí a poslouchá, dává mu typy, to, co on neslyšel, třetí tam zapisuje minutu po minutě, co se odehrává, čtvrtý tvoří tzv. situační tabule, to zná rozmistuje a říká, kdo je pachatel, kdo jsou rukojmí, jaké jsou tam požadavky, jaká jsou ultimáta, jaké vstřícné kroky jsme udělali, informace o rodinách. Prostě všechno, co při tom vyjednávání můžeme potřebovat. Je tam koordinátor, který komunikuje s tím štábem a vlastně kouká na to ze strategického hlediska, z toho, říká, z toho pohledu z helikoptéry. A ten vyjednavač, když, jsem, mluví s tím člověkem na druhé straně, tak a my jsme o tom už mluvili, je velmi důležité, jak to říkáte a kde to říkáte. Takže ano, oni vědomě zpomalí ten hlas. Vědomě dělají tečky na konci každé věty, aby když někomu lítá hlas nahoru, spomněte se na sousedku, kterou nemáte rádi, nebo třeba já nevím, nějakou tchýni od bývalé manželky, tak tak když ten hlasím létá nahoru, tak je to nechcete poslouchat. Je to velmi nepříjemné. Hmm. Takže, takže tohle to oni všechno vědomě dělají. A pozor, my dokonce měříme, je to změřený. Když mlčíte určitý počet vteřin, co se stane, jakou hormonální reakci to vyvolá v organismu člověka. A, a s tímhletím při těch krizových vědnávání úplně běžně pracujeme, že. My přesně víme, kdy máme udělat půl mlku, jak má být dlouhá a nesmíte mlčit zase příliš dlouho, protože když mlčíte příliš dlouho, tak vyvoláváte stres na druhé straně. Takže, takže s tímhle vším je to, je to velmi propracovaný, dokonalý systém jednoduchých taktických postupů a taktik, tak abyste na konci, a teď když jsme v tom krizovém vyjednávání, v tom policejním vyjednávání, vyhráli 10-0. Vy musíte vyhrát 10-0. Vy nemůžete vyhrát 6-4, jako my v biznesu. Vy tam nemůžete uzavřít kompromis. Vy nemůžete říct, prostě dobře, tak půlku jich zastřel a půlku půst a to bude fajn. To prostě nejde. Nebo když někdo drží manželku a ještě je třeba pod vlivem alkoholu, tak kompromisní řešení taky prostřel koleno a pojď ven. To je, to prostě nejde. Oni musí vyhrát 10-0. 10-0 musí se s tím člověkem dohodnout na tom a směňují vlastně to, jakým způsobem se dostane ven, co se mu stane, co se mu nestane. Uh, je to dl dlouhý a ti policejní vyjednávači velmi často vyjednávají 5 hodin, 8 hodin, 12 hodin. Uh, když jsem mluvil o tom Gary tak on vyjednával velmi známý případ, jmenuje se Wakeou. Uh, je to dvoj TV, ACO a tam nějaká sekta společně tam byly zavření v budově, Přišla tam americká FBI, teď se domnívali, oni měli zbraně tam, údajně ti, ti, tady ti Davidiáni, takže tam se zahájilo vyjednávání a to vyjednávání trvalo přes 50 dní. Přes 50 dní se vyjednávalo. Je. Pak to dopadlo špatně teda, protože v jednu chvíli americká vláda rozhodla, že tam vtrhnou, takže tam najeli tanky do té budovy, začali tam pouštět slzný plyn, Uh, už tenkrát věděli, že slzný plyn, plyn, v uzavřených prostorách začne hořet. Takže tam, nevím, že tam jako umírali děti po slzným plynem, ale, uh, ale i nakonec to vyhořelo, takže tam ještě všichni uhořili. Já mám pocit, že přežili čtyři dohromady z těch Davidiánů a zbylých několik set tam zahynulo. Hmm. Jenom rozhodnutím tím my použijeme sílu. A teď jsme zase u, toho, u té síly a u toho nátlaku. Ve chvíli, kdy se rozhodnete použít ve vašem vyjednávání, v biznesu, v krizovém vyjednávání, doma v rodině sílu nebo nátlak, tak jste zahájili válku. A válka má v sobě spoustu slzného plynu, plamenu, krve a smrti na konci. A to vřele nedoporučuji. To jsou určitě velice moudrá slova. Možná pojďme z toho drsného vědnávání ještě k vědnávání v bílých rukavičkách na diplomatickou úroveň, kde spoustu věcí se možná jenom naznačuje, ani se o nich nemluví. V čem je tento styl vědnávání v rámci diplomacie specifický, jedinečný? Tak diplomacie je válka bez zbraní. To je vlastně. Ta, ta myšlenka diplomacie je, že každá válka končí u vědnávacího stolu. Tak pojďme tam radši začít ať k tomu nemusí docházet. A těžké složité vyjednávání, když vám jde o hodně, poznáte mimo jiné podle toho, že se přeruší tok informací. Vy to znáte ze svých biznisů, když najednou protistrana před nějakým důležitým vaším vyjednáváním přestane komunikovat, přestanou sdílet dokumenty, přestanou vám poskytovat informace, tak to je první indikátor toho, že to bude velmi těžký vyjednávání, že budete vyjednávat o hodně, aniž byste to třeba dopředu předtím tušili. A v té diplomaci je to stejně. Tam v jednu chvíli oni začnou zadržovat informace, a to je to, co jsem říkal na začátku. V diplomatických vyjednáváních je mnohem důležitější, co nám neříkají protože to, co nám říkají, tak existuje jeden princip a to je, že lidé navzájem, když jsou kolem stolu a mají říct něco objevného nebo jako hezkého nebo něco k nějakému projektu, tak oni budou sdílet informace, které už všichni vědí. A ty informace, které vědí jenom oni, se nechají pro sebe. Tak a v tom diplomatickém vyjednávání je tenhle princip úplně stejný. Diplomaté budou říkat informace, které už všichni vědí, a to důležité si nachávají pro sebe, aby měli lepší karty. Diplomatické vyjednávání je válka informací. To znamená, v diplomatickém vyjednávání platí, my vám poskytneme přesně tolik informací, kolik poskytujete vy nám. To si myslím, že je i dobré zahrnout do, do našich biznesů, protože vy, když vyjednáváte s někým, kdo vyjednávat umí, tak a zeptáte se ho, tak co u vás, jak se vyvíjel váš biznis v době COVIDu? tak ten zkušený vědnavač vám řekne, pracujeme na tom, je to složitá doba, ale vidíme světlo na konci tunelu. Co u vás? Neskušený vědnavač řekne, a všechno mu řekne, je to až neuvěřitelné. Takže, takže v tomhle by to diplomatické vědnávání mohlo být vzorem. A těch diplomatických vědnávání právě proto, že Oni jsou tam pořád vlastně na pokraji nějaké války. A ty nemluvím o fyzické válce, ale může to být diplomatická válka na konci, může to být ekonomická válka třeba. Tak oni postupují velmi opatrně, protože my se tam setkáváme s lidmi, kteří mají úplně jiné systémy hodnot. Oni neuvažují jako my, oni nejsou z našeho prostředí, oni tomu nerozumí. Jim se naše prostředí třeba vůbec nelíbí, nesouhlasí s ním. A je velký rozdíl, prostě, když my Češi vyjednáváme už jenom, a ty můžeme vzít Prahu a Ostravu, to jsou úplně rozdílní lidé. A teď si vezmete prostě, vezměte třeba Spojené státy a Blízký východ. Když se podíváte na izraelsko-palestinský konflikt, to jsou dva sousedící státy, teoreticky vlastně, já bych řekl, je jako velmi podobný, když mě chodí podobně oblečený a tak jako, jako podobně jedí vlastně a tak a, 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 a stejně jako mají úplně jiný kulturní kontext. A to, co nás Čechů se dotkne extrémně, tak to v té diplomaci vlastně, oni se tomu snaží zabránit. Proto, nastupují, proto postupují tak opatrně, abyste ty lidi neurazil, aby byli schopní se s vámi bavit. Protože my při těch mezinárodních vědnáváních tak vždycky zkoumáme, jaká je kultura, co tam jsou ty zakázané věci, co vlastně nesmíte nikdy udělat. Co znamená, když postupují nějakým způsobem. Například Bible vyjednávání číňanů a čínských diplomatů je umění války. Mm -hmm. A podle toho oni postupují, oni mají různé jako fáze v tom vyjednávání od, od nějakého úředníka, kde se odvolávají na nějaké postupy a procesy přes, přes, přes vojevůdce, kde prostě hartusí zbraněmi. No ale v každém případě Doporučuji přečtěte si umění války. Tam jedna z prvních věd je, že se máte pokusit zvítězit nad nepřítelem lstí. Tak. Jinými slovy, když s vámi vyjednává zkušený vyjednávat z Číny, tak on se vás v první řadě pokusí obalamutit. A pro ně je to úplně normální. Protože Číňané nerozlišují dobře nebo špatně. Oni mají duální princip. Oni ve svém životě potřebují i dobře, i špatně. Mhm. My usilujeme jenom o dobře. A, a to je třeba z našeho pohledu, když tohle to nevíte, a ty teď máte vyjednávat třeba s čínským diplomatem, tak prostě mu tam budete začnete vysílat, co je dobře a co je špatně. Z našeho pohledu ten Číňan vůbec nechápe. Druhá věc je, že třeba Čína plánuje na 100 let. <laughs> Oni mají program, který končí v roce 2049. A mají tam etapy, které plní do posledního puntíku. A vy když tohle víte, tak nemůžete očekávat, že ten člověk na druhé straně ten číňan bude, re, on, on bude respektovat, ale nebude akceptovat, že vy něco chcete příští týden. To je mimo jeho spektrum absolutně vnímání. On plánuje na sto let, jak příští týden je, nepodstatný. Hm? Když pak vidíme, že někdy dojde skutečně k válečnému konfliktu, tak je to vlastně teda selhání těch diplomatických vyjednávání, anebo ta válka je vlastně, řekněme, diplomacie posunutá k jiným prostředkům? No, ono to často, jako tam vůbec žádná diplomacie ani neprobíhala předtím. Aha. My, když se podíváme, jak to úplně otočilo, když jsme u té války, ale když se podíváme na to, jakým způsobem se vyjednával Brexit, tak nám tam hrozila vlastně někdy o to září, pak eh, eh, ekonomická válka s Velkou Británií. A tohleto bylo selhání politických a diplomatických vědnávání totální. Ve chvíli, kdy se do toho opřeli profesionální vědnavači, skutečně zkušení za, za Evropskou unii Michel Barnier a, a, za Velkou Británii Lord Frost, tak to nabralo nějaké zase obrátky. Oni dokonce dokázali umlčet politiky. Když teď vynecháme nějaký extrémisty, prostě AFD německá a, podobný, a podobné blázny, tak si všimněte, jak Evropská unie, tenkrát ti přední politici Angela Merklova, Macron, Um, ale i třeba Boris Johnson, jak reagovali velmi umírněně v tom posledním kvartále vlastně. Hmm. Protože věděli, že nějakou dohodu uzavřít musí. A to, jako to nej, nej, řekněme, nejvíc sexy na tom je, že oni 24.12. oznámili, že máme dohodu, kterou nikdo nikdy neviděl. <laughs> To byl, to byl jeden z nejgeniálnějších tahů tady těch dvou pánů, kde vlastně oni deklarovali, že jsou dohodnutí a ještě nevěděli na čem. <laughs> a byť se to s náma vleče, ještě ta dohoda není kompletní, tak tam je vidět, že vlastně ti politici proto a diplomaty řídí politici proto, aby vypadali dobře před svými voliči, aby prosazovali nějaké svoje zájmy. A teď si vzpomeňte na to, jak představitelé Evropské unie říkali, jak Britové jsou nefér, že opouští Evropskou unii a že to se nedělá a oni ještě uvidějí takovéhle věci. Tak tam je přesně vidět, jako že jim vůbec nešlo o to, aby jsme se rozešli jako slušně, ale šlo jim o to, aby ukázali, kdo je horší. A jakmile tohle začneme dělat ve vyjednávání, tak, tak to, směřuje k válce. A když to vrátíme tím konfliktům, jak se třeba, když se podíváme na ten izraelsko-palestinský konflikt, tak ten by se z vyjednávacího hlediska dal vyřešit velmi rychle. Pátu jeden háček, oni se nechtějí dohodnout. A nechtějí se dohodnout ani Izraelci, nechtějí se dohodnout Palestinci, nechce se dohodnout OSN, nechtějí to Spojené státy, prostě tam všichni potřebují ten konflikt. Protože oni se scházejí pravidelně na těch sametech, na několik týdnů, v, v nejlepších hotelech na světě, kde můžou dělat věci, které ve svých zemích dělat nesmějí. E, je tam takový hezký, oni si poklábojí, se tak se roze, rozejdou. Když už hrozí, že by mohl být skutečně mír, tak tam někdo radši vystřelí zleva nebo zprava. Prostě ten, všichni tam dodávají zbraně neustále, takže jako to je taková symbioza ve válečním konfliktu. A ten důkaz, že se nechtějí dohodnout, je, že oni na každém tom samitu o minulosti. Kdo komu co udělal před 500 lety, nebo před tisíci lety, no jako, to je možná pravda, že někdo někomu něco udělal, přes nás vyjednat se to nedá. Na tom se nemůžete nikdy dohodnout. To je stejně jako my, když se opřeme do té diskuze, jestli odsum sudeckých Němců byl nebo nebyl v pořádku. To, to je minulost, my to nemůžeme vyjednat, to se stalo, tečka, každý na to má jiný pohled. My se můžeme bavit, můžeme vyjednávat o tom, co bude. Pokaždé, když ta vědnávání sklouznou k tomu, co bude, tak máme nějakou dohodu na stole. Může to být třeba česko-německá deklarace. Když začneme vyjednávat o tom, co, bude, co bylo, tak v tu chvíli uh, tam eskaluje konflikt. Protože tam jsou systémy hodnot, pocity křiv, a ty jsme zase u těch manželek, vlastně, že? <laughs> Radíme, na závěr se ještě chci zeptat na jednu věc. jsme to tak zprůměrovali, jsou Češi dobří vědnavači, anebo je to disciplína, která nám moc nejde? Já totiž mám pocit, že občas se v té Evropské unii tak plácáme, že jiné národy nad náma v tomto vynikají. Tohle bych asi odlišil. To, a Víte, co my dostáváme informace k, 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 podle toho, komu zrovna naši novináři tak jako trošku fandějí. Hm? Tam, bych, tam bych začal. Takže když nefandili to Polánkovi, tak jsme byli jaký velcí blbci. Uh, uh, takže spíš to souvisí s těmi osobnostmi a ne s těmi výsledky. Uh, my Češi ale nejsme moc jako dobří vědnavači. Uh, my jsme vlastně špatní vědnavači. Ta první věc je, že my si všechno bereme osobně. Když vám někdo řekne, bo Štěpán, se omlouvám, ale to je hrozně drahý to, co nabízíte, tak nás to okamžitě dotkne. Ten člověk jako o nás hodnotí, že on přitom se vůbec nebaví o vás, že on se baví o té vaší službě nebo o tom produktu. Takže bereme to osobně. To, to druhý je, že my nemáme chuť ke konfliktu, my se mu snažíme vyhnout. A to je ten rozdíl, když se podíváme třeba na Holandiany, na Indy, na Číňany, na Američany, na tyhle ty obchodnické národy, kde oni vlastně v tom konfliktu žijí, tak oni milují ten konflikt. Když uh, řeknete, já potřebuji 100 korun za svou službu, uh, tak přijde Němec a Němec vám dá, uh, Němec v prvním výkupu řekne plus 10%, řekne 110. Uh, když tam přijde uh, Holandián, tak řekne 180. Hm? Když přijde, Čín, uh, Int, pardon, když přijde Ind, tak řekne 5000. A vy mu řeknete, co, pět tisíc se zbláznil? A ten Ind vám řekne, že jsem to zkusil, no nevadí, tak čtyři tisíce to bereš. Prostě vůbec s tím nemá žádnou, žádnou paniku, žádný problém. A my Češi neustále řešíme, jak u toho budeme vypadat. Mm -hmm. Takže když řekneme, my potřebujeme 100, tak Čech první výkop udělá na 80. A doufá, že těm druhýho, že ti druzí ho a dají mu trošku víc. Protože jak by to vypadalo, kdyby jsme si řekli, Ja. kdybychom se řekli víc. A to vede k té neustálé české nespokojenosti. Když se podíváte, tak u američanů je všechno great a, a, a wonderful a teď oni prostě slaví ty úspěchy, že? My jsme furt nespokojení. To je prostě, my nemáme, že? nikdy jsme neměli dobrou vládu, jmenujte mi jednoho dobrýho premiéra historicky. Těžký. Hm? A, tím to, to je neustále nespokojení. A, a to je ono. Jo, to je ono, protože my vlastně jsme zvyklí, že dostáváme míň, protože si o míň říkáme. Protože se bojíme konfliktu, takže Poláci jsou mnohem lepší vyjednavači než my. Hle. Mnohem, mnohem, mnohem. Protože oni se nebojí konfliktu. Radíme, moudrá slova zazněla. Já vám moc krát děkuji, že jste byl hostem v našem podcastu a třeba se někdy v budoucnu zase setkáme. Já moc děkuji, Štěpáne, za pozvání a děkuji, já teď nevím, jak, jak dlouho jsme natáčeli, ale dlouho pocitově, tak děkuji, že jste doposlouchali až do konce a vyjednávejte, nebojte se konfliktu a buďte nejpříjemnější vyjednavači u stolu, protože čím příjemnější jste, tím víc toho můžete chtít. Děkujeme. Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.